Takže, řekni nám něco o sobě, ale nenech mi to. Já jsem moderátor. Já se cítím velice dobře. Mám velice našabená, mám formu. A to se vyplatí. A jak velký močák máš? Moc velký. A je připravený. Ale taky velký něco smrdí. To jsou jména. To ještě prostě mi smrdí. Dobře, takže teď tady máme další dotaz na dalšího soutěžícího a to je Terka. A co je? Vyprostejte mi na berník. Já úplně šťastně. Ukažte ty flašky, jestli máte stejně vody. Já si myslím, že jako Terka je dost nevýhodněná. Má větší močák. Takže můj moderátor tam není vůbec, to je špatný, to je chyba. Já jsem těch moderátor. S berníkem. Já tu otázku ona je dneska úplně mimo, takže já to nemůžu mluvit. Snažím mluvit do berníku. To zvolila. Jo, pardon. Takže Terry. Jdeme na pití. Hej, to zvolila. Ještě mám blbý já, jo? Jo, ok. To zvolila. Já volím pořádný Perník. Dáváš si nedělní dávka. Toto je dnešní denní dávka. Ještě jsem neměla, takže jako nevím, co to se udělala. Přijďme k kousnám. Dobrý, ale zpátky k soutěži, takže. Jsme rady. Ukažte ty flašky. Kdo toho vypije víc? Takže, připravit se. Ale počkej. A zamění. A to ne, kdo vypije víc, nebo kdo vypije rychleji? Kdo vypije víc a rychleji. Všechno. Takže kdo vypije víc a my vám na to dáme, počkejte, to ještě teda rozdělám. My vám na to dáme minutu. Máme měřiče času. Tady jsou stovky. To bude Eliška, jasně, tady máme taky stovky. Já mám ale to je jedno, vezmeme Elišku, protože to je... To za 2 minuty. To je profík. 2 minuty, jo? 2 minuty, tak jo, ale zatemníme. 2 minuty na pití. Připravit. Já to bych snad. Tak už to nechte. Takže připravit. Děkuji, drž pozor. Teď. Takových 2 minuty. 2 minuty běží. Ty vole, to se vyplo. Počkej, komerční reklama. Perník malina. Je to od značky Perníka. Nedáme nic. Kolik 2 minuty? Ty oni chtějí stavit věcery. Asi to nečurá rovnou, protože já pochybuji, že ten močák má tak velký rychlost. A Terka se jenom nevypadá, že by byla. Minuta je za námi, dámy a pánové. A budeš protože a je čas na další komerční přestávku. To asi popiju. Perník od perníkáře. Víš, že jdeme ještě půl minuty. Ještě půl minuta. Terry, pojď. Co se stává? To jako vypadá docela nův, jako jo? Jo? Takže myslím, že dost blbě. Ty se popili trošku někam. No a myslím, že můžeme to ukončit. Stop, teď. Podíváme se na naši soutěžící. Já jim omlouvám dost. Ale vyhrála Nikča. Jenom Minutu a 48. Myslím, že za chvíli budou v Lidově. Jenom pak o kousek ne. Myslím, že Nikča je, ale to Nikča je jo, no. A radši to stavím. Já se to taky konec. Všem